Chodí vaše dítě do školky, školy nebo jiné instituce? Možná jste se někdy dostali do situace, kdy jste si nebyli jistí, jak se školou komunikovat, na co má vaše dítě a vy právo a co po vás naopak může nebo nesmí chtít školka či škola. Zákony v principu hovoří jasně. Instituce po vás nemůže chtít nic, k čemu jí zákon přímo neopravňuje a vy musíte dělat jen to, co vám zákon přímo ukládá. Někdy je ale složité se v tomhle všem vyznat a možná ještě složitější je umět komunikovat se školou tak, abychom nakonec byli všichni v pohodě. My, školka nebo škola a hlavně naše děti. Před lety jsem založila podpůrnou skupinu na Facebooku s názvem Řešení problémů ve škole, kde celou tu dobu tazatelům aktivně pomáhá skvělá Markéta Čermáková. Proto jsem pozvala Markétu ke spolupráci a ona pro vás připravila webinář s názvem Rodič ve škole, praktický průvodce základními principy, který se uskuteční na moje narozeniny 2.9.2023. Markéta vám poví, jak se vyznat ve svých právech a povinnostech, jak se školou úspěšně komunikovat, jak řešit typické konfliktní situace, kterých jsme ve skupině četli a řešili už tisíce, a spoustu dalšího. Třeba se podíváte na to, jaké nastavení si do komunikace nesete vy a jak to změnit, pokud chcete. Všechny naše webináře jsou dostupné i ze záznamu po dobu 3 dnů. Detailní informace a registraci najdete na zkráceném odkazu dojotlo.cz/kurzy.